Hra se nám teď spouští na obě strany. Tady je Gavrus, 1-0 pro Bělorusko. Artur Gavrus, čas 31:11. A tady úplně sám nabruslený Volkov, 2-0 pro Bělorusko. Artem Volkov. Skvělá práce Sergeje Kosticina a tady uniká Kytarov po pravém křídle. Bělorusko 3-2, Kytarov 3-0, Alexander Kytarov. Čas 36:06. Teď je tady Jack Eichel a první gól Spojených států amerických. 4-1 pro Bělorusko. Alexej Kaliužný a jeho sražený fuk. Čas 41:15. Ruka jeho rána, parádní bomba Toryho Kruga, využitá přesilovka. Tady Alexej Kaliužný sám proti Gemblovi. Kaliužný, 5-2 pro Bělorusko. Dlouho bylo utkání bez gólu. Publikum asi čekalo, kdy padne ten první americký, ale potom červeno-zelená skvadra zmrazila ČES Arenu pasáží od 32. do 37. minuty, kdy díky brankám Gavruse, Volkova a Kytarova odskočila na 3-0. Spojené státy stihly jen snižovat, ale poté se ještě dvakrát přesně trefil Alexej Kaliužný, takže obrat se nekonal. Bělorusko zaznamenalo už 3 výhry ve 4 zápasech na tomto mistrovství světa. Vybojovali si 10 bodů a právem se posunulo do čela tabulky B. Bělorusové jsou velmi dobře organizovaní, Američany porazili i díky tomu, že 3 z prvních breaků po pravém křídle skončili naprosto identickým gólem. A šepky. Американцы, ребята хорошо этим воспользовались, поэтому забили 3 гола. We didn't play well enough, and I thought Belarus played a pretty good game. They were able to take advantage of our mistakes and kind of keep us trapped all night. And especially when they got the lead, they just kept going and kept pushing, and they made it pretty tough to play against them. It's huge for us. I don't know the last time we beat the Americans, so we'll. This is the first time. Oh, first time. Okay, well. That's good. We're happy. We played hard. We worked for it, and I think we deserve this win. So, we're a happy group right now. Yeah, we just didn't manage the puck very well, I don't think. And like I said, it's kind of a tribute to Belarus. They made it tough to play out there, and when they created turnovers, they were able to capitalize, and that's what a good team does. Пока не надо об этом думать, вот четвертьфинал. Сейчас будем играть каждую игру, как играли, стараться выигрывать каждую игру.